Sociální rehabilitace Atelier Samuel pomáhá lidem s mentálním postižením a kombinovanými vadami zvyšovat jejich samostatnost a soběstačnost. K tomu potřebují být především motoricky zdatní. Jemnou i hrubou motoriku trénují prostřednictvím tvořivých činností. Právě při tvoření mohou uplatnit svoje umělecké vlohy, nadání, kreativitu i nápaditost. Klienti si sami navrhují, jak bude jejich finální produkt vypadat. Navrhují tvar, materiál, barvy. Se samotným průběhem tvoření jim pomáháme my, pracovníci. Vytváříme specifické podmínky k tomu, aby se jim výtvor podařilo uskutečnit. Když pak vidí na výstavách propagačních akcí, že se jejich výtvor líbí, mají obrovský pocit uspokojení a potvrzují si tímto jejich sebehodnotu a důležitost. I samotné natáčení tohoto videospotu je velmi obohatilo a zvýšilo jejich sebevědomí. Motorické dovednosti jsou důležité při nácvicích sebeobsluhy a pracovních dovedností. Toto jsou také důležité cíle naší služby. Našim klientům pomáháme pečovat o vlastní osobu a domácnost, ukazujeme jim, jak mohou trávit svůj volný čas, jak se sebe realizovat. Neméně důležitou aktivitou je nácvik komunikace, vytváření dobrých sociálních vztahů a schopnost obstarat si své osobní záležitosti.